Vítejte u Jorskových recenzí. Vítám všechny Transformers fanoušky, máte takový speciálek. Zaprvé bych chtěl poděkovat za zapůjčení této figurky Transformers fanince, která má kanál tfpgirl.cz. Můžete tady samozřejmě na něj vidět odkaz v mém videu. A rozhodl jsem se, že vám splním hned několik přání, které jste mi psali. A to jsou zaprvé. Chtěli jste, abych třeba zase zrecenzoval nebo natočil nějaké video na nějaké staré recenze, který jsem dělal z dřívějška. Pak jste chtěli natočit nějaké další video na Transformers Prime figurky. Z jakého důvodu, i když už dlouho nevychází, asi je tu furt hodně fanoušků. A za třetí jste se rozhodl splnit, že natočím speciál k výročí Transformers Prime seriálu, jelikož Transformers Prime seriál a už jako... je to k nevíře, tak má letos 10. výročí, je to 10 let od jeho uvedení, což strašně utíká teda. Takže, za prvý, máme tady Optima Prima z First Edition od firmy APC Toys, což je recast, takzvaný recast původního Optima Prima First Edition od Hasbra. Co je to recast, pro ty, co nevědí. Tak to znamená, že prostě third party výrobce si vlastně pořídí formy, nebo ukradne formy, záleží, jakým stranem se pořídí, nebo odleje formy z té původní figurky a začne vlastně podle toho vydávat znova. Většinou recasty vznikají, když oficiální firma, která předtím ty figurky vydávala, už je neplánuje vydat, tak si je prostě fanoušci vydají znova, aby prostě měli šanci je získat. Ať jako samozřejmě je to už na vás, jestli si myslíte, že je to správné nebo ne, to nechám na každým. Každopádně pro koho tenhle ten recast je dělaný, tak je to taková hlavně ultimátní edice, protože tam najdete Optima Prima s daleko více příslušenstvím, než měl původní First Edition. A samozřejmě i s více detaily. Takže je to opravdu zaměřené na sběratele. Jsou tam jakoby podle mě vychytané některé věci, které ta původní figurka neměla vychytaný. A je to hlavně taky pro ty, kterým utek ten původní Optimus Prime First Edition. A takže pokud vám nevadí, že tohle to přímo není oficiální od Hasbra, ale od third party firmy APC Toys, tak teoreticky po něm můžete hrábnout, protože vás asi vyjde v dnešní době i levněji než původní hasbrácký, který se asi teďka už dosti špatně schání na eBay. Každopádně rozhodně tady uděláme i porovnání těch původních dvou figurek, takže tady uvidíte opravdu opět recenzi na Transformers Optima Prima First Edition. Celýho si tady transformujeme, avšak bude to trošku jiná varianta. A samozřejmě se tady, jak říkám, myhne i ten původní. Tak, v této krabici se dodává, nebo prodává. Jak vidíte, APC Toys je japonská firma. Tady můžete vidět nějaké arty a fotky onoho Optima. Rád bych dodal, že chystají další postavičku a tou je Bulkhead. Myslím si, že opět First Edition. A když to rozbalíte, vidíte, že tady to má pečet, kterou prostě jakoby fiknete. Tak tam takhle máte vlastně zabaleného onoho Optima. Ten už je samozřejmě teďko vybalený, ale můžete tady vidět tu jeho další výbavu, abyste si udělali obrázek. Má tady dvě čepele, svůj Star Saber, dvě děla, úchyt na Star Saber na záda a alternativní hlavu bez faceplateu.
Tak, a tady máme teda Optima ve vehicle módu. Jak vidíte, tak je to mod tahače, klasický truck, jak ho znáte, klasická first edition, ale ne tak klasická, protože už tady má několik rozdílů. Samozřejmě nejdřív vám ho ukážu tady ze všech stran, abyste se na ně mohli podívat. Tak, samozřejmě je z půlky modrý, z půlky červený, klasický Optimus, nějaké ty stříbrné části, jako vnitřky kol, tahle ty části, pak tady ty výfuky. Předek je takový šedý spíš, potom má průhledné skla, zde a zde. Tady ta část je tmavě hnědá a má tady žlutá světla. A vzadu světla bohužel nabarvená tady dole nejsou. Ale to už je detail. Když ho porovnáme s klasickým First Edition od Hasbra, tak už tady můžete vidět detaily, co se týče kol, které Hasbro nemá vybarvené. Celkově obě dvě figurky jsou trošku z rozdílného plastu. Nevím, jak je tenhle ten plast odolný a kvalitní oproti Hasbráckému, v tom se bohužel nevyznám. Každopádně, co poznám, je to, že tenhle ten má vlastně ty roury z tvrdého plastu, zatímco tenhle původní je má gumové. Byly gumové udělané hlavně z toho důvodu, aby se těsně nevypíchly v oku a nezlomily je. Zatímco tahle figurka je spíš zaměřená pro sběratele, tak se rozhodli ty výfuky udělat z pevného plastu. Když se podíváte na předek, tak je zde i rozdílný trošku odstín té červené mírně, nevím, jestli to bude poznat na té kameře. Tenhle ten vršek je rozdílný v tom, že Hasbro verze má ho nabarvený, zatímco APC Toys ho mají přímo takhle vylisovaný červeněj. Takže Hasbro má vlastně tuhle tu část nabarvenou a tuhle tu vylisovanou a tohle je vlastně celá vlastně barva taková vlastně ty umělý hmoty, jako, jak, z který byla vylisovaná, nebo tvoj, jak to říct jinak. Čumák je taky trošku jiný, zatímco APC Toys je klasicky šedý, tak u Hasbro verze mi přijde, že je takový lesklejší, spíš takový dostříbrná, že se víc leskne. A další věc je to, že Hasbrácká verze má Autobotí symbol, zatímco APC Toys nemá tam natištěný Autobotí symbol. APC Toys tam dodávají zlaté samolepky s logem Autobotů, takže si je tam můžete nalepit na Optima. Bohužel, jak víte, fanda samolepek moc nejsem, protože z těch figurek se dosti strhávají a sloupávají po pár transformacích, takže to je podle mě celkem mínus. Když se kouknete tady na ty ventily u toho předku, tak to je poměrně stejné. Vnitřek je vroubkovaný. Jo, to je hodně podobný. Akorát teda jiný odstín a tohle co mi přijde, že se leskne. Tenhle se bych možná řekl, že ten čumák se mi líbí možná trošku víc u toho Hasbra. Jinak samozřejmě ty pneumatiky, myslím, nevím, jestli jsem je zmiňoval, tam je dost velký rozdíl. A co mě zaujalo, tak záda, nebo zadní část, tak je rozdílná v tom, že tady vlastně Hasbrácká verze má vidět šrouby, zatímco APC to jisto zamaskovali a udělali tam jako takové větráky, což vypadá daleko víc přirozeně. A opět, APC Toys na rozdíl od Hasbra nepotřebují šetřit plastem, takže tady ty části má zaplněné plastem, zatímco Hasbro má tady prostě vidět díry. Víte, tady jsou díry, tady v tom je splný plast. Jinak se moc nelišej, samozřejmě je trošku rozdílná barva plastu, opět té modré, ale není tak markantní. Takže to by bylo srovnání v modu vehiklu s Hasbrem a teď samozřejmě už je na čase velká transformace na Optima Prima. Tak, u transformace je asi nejlepší začít vrškem, že ho uvolníme, takto. A zadní část
tady ty vlastně budoucí nohy, tak takhle odpojíme od sebe. A tady tu část, tady ten čudl, takhle schováme dovnitř. To je vlastně chytač na přívěs, který by trak mohl případně táhnout. Tak, teď uděláme nohy. Ty se udělají hodně jednoduše. Tady ty části zacvaknete sem. Tak. A tady tu část takhle rozdělíte. To samé i u téhle části, u téhle té nohy. Takhle zacvaknout. A tady ty části rozdělit. Tak. A nohy jsou hotové. To je docela poměrně easy, jednoduchý, parádní základ na další část transformace. Tak, tahle se už je trošku složitější. Začal bych tím, že bych rozpil tyhle ty věci po straně. Ty bych dal takto nahoru, aby nepřekážely. Tak, protože budeme muset točit pasem a potřebujeme tady mít prostor, aby tady nic nepřekáželo. Potom bych rozpojil tuhle část, ten předek, takto. Tak. A rozhodně bych ještě rozpojil tady ty ruce, které tvoří kabinu. Tak, takhle bych je uvolnil. Oni jsou tam dosti pracně zacvaklí. Tak. A teď celou tuhle tu věc bych dal takhle nahoru. Teď jsme docílili toho, že můžeme Optima bezpečně otočit v pase. Tak to celé to otočíme. Jo? Co uděláme dál je, že jak vidíte, tak tady v hrudníku má schovanou hlavu. A tu vytáhneme takhle nahoru. A teď mu zacvakneme takhle záda. A ty zpevně tu hlavu, aby neklouzala dolů. Tak. Mimochodem, vzhledem k tomu, že tyhle ty věci nejsou gumové, tak na ně musíte při transformaci dávat větší pozor, protože nevím, jak je ten plast odolný, aby se na to někde nezlomilo. Teď vezmete tyhle ty části a dáte je takhle dozad. Tak. A přesně dáte tyhle ty části. A záda jsou víceméně zpevněný a hotový. A teď je podle mě nejobtížnější část transformace. A to je tenhle ten předek, jo. Ty ruce. Tam se trošku můžeme zamotat. Tak, musíme mu udělat hrudník. Což je vlastně z tohohle. Tu část musíte takto nasvaknout a tyhle ty dvě části takhle ohnout. Aby se vám takhle zacvakly. Můj právě se moc ani nezacvakává, jo. Aspoň se nepřišel na to, kde přesně. Jo, už to vidím, kde přesně. Tak, tady máte tenhle tu díru a tenhle ten čudlík přijde do ní. A tím vlastně upevníte záda. A záda, pardon, hrudník, kecám. Tím byste ho tam měli upevnit. Tak. A ruce, ty jsou takový trošku, jak se tomu říká, takový trošku hlavolam. Jak vidíte, tak tady tu část musíte uvolnit. Tak. Pak vytáhnete dlaň. A tady tu část celou takhle ohnete a takhle ji přetočíte, až vám to vytvaruje ruku. Pak celou tu ruku tady tím čudlíkem zacvaknete do té pneumatiky. Tak.
A první ruka je hotová, teď už ji stačí jenom takhle naaranžovat, jak chcete, do tohle z toho, do té pozice nějaký. Tak, teď uděláme druhou ruku. Tak, opět. Uvolníme tady tu část. Dlaň dáme dolů. Tady tu část celou takhle obtočíme kolem, aby vám vlastně tadyhle ta část, tenhle ten čudl, ten výběžek pasoval sem do tohohle. Tak. Když to celé máte, tak to tady zacvaknete, což se už stalo, jak jsem s tím kroutil. A je to hotový. A Optimus Prime je v celé své kráse. A já tady musím nastavit kameru, aby ho celá zabírala. Tak, původně tahle figurka byla tuším Voyager. Koukneme se ještě na tu jeho výbavu, kterou jsem tady ukazoval. Takže vy tady máte možnost udělat do rukou. Buď to dvě dělá. Nebo mu tam můžete dát dělo a čepel, nebo dvě čepele, chcete-li. Jak vidíte, tak čepele jsou z tuhého plastu a jsou průhledné. Všechno tam krásně zase zacvakává do těch rukou úplně bez problémů. Tak. A ještě mu tam může vyzkoušet dát Star Saber. Upřímně, já bych třeba udělal tady tu část toho Star Saberu, ten spodek, bych udělal očroubovatelný, aby mu to tam šlo dát. Jo, a což asi není. Ne, ono to možná? Ono to možná i je. Jo, ono to fakt je. Já jsem genius. Tak. Takhle ho tam můžete dát. Musíte si vyndat ten spodek. A pak mu půjde do té ruky. Takže Optimus může držet i Star Saber. Star Saber samozřejmě může mít i na zádech. Jak jsem říkal, je tady na něj ten úchyt. Takovejhle. Ten úchyt pravděpodobně přijde někam zapíchnout dozad. Jo, přímo se zapíchne dozad, jak vidíte. Tady na těch zádech není moc vidět. Je tam prostě díra se šroubem, jo, tady ve prostředku. A tam se to krásně zacvakne. Doporučuji podle mě takhle natočit na stranu, ať to vypadá trošku líp. A Star Saber by se tam měl potom uchytit. Takhle nasunout. No. Já si myslím, že to vypadá fakt parádně. Líbí se mi teda u této verze, i když to není Hasbro, že opravdu jí tam dali hodně výbavy. A naposled se ještě podíváme na výměnu hlav. Tady máte tu alternativní. Jak víte, tak je to vlastně Optimus bez faceplateu. Vidíte, tak tadyhle má jako velký prostor ta hlava. A tady má vlastně ten výmol nebo tu děuru, kde bude ten ball joint. A ta hlava, upozorňuje, z tvrdého plastu. Takže ta banjo nebude na ten ball joint nacvaknout, jako je to u klasických některých třeba Marvel figurek, jo. Takže uděláte to, že vlastně musíte hlavu chytit
a vytlačit ji jakoby směrem dopředu, aby mám vyklouzla. Ne, aby mi střel Star Saber. Tak. Jak vidíte, tak je to dosti stuha, protože jak jsem říkal, tak když to zaustříme tu hlavu. Ten kloub tadyhle ten vevnitř, no ten výmol je fakt z tvrdýho plastu. A když se kouknete sem, tak tady uvidíte ten malý ball joint, který je namazaný nějakým olejíčkem, aby se to neudíralo, aby to šlo líp. Takže tuhle tu hlavu tam opět dáte vlastně takhle předem a pak ji tam nasunete, jo. Trošku mínus je to, že tahle ta hlava tam nedrží tak moc dobře a vyklouzává. Nevím, jestli je to špatným výmolem, jako jestli tam třeba ta díra v té hlavě není dostatečně prohloubená, ale nedrží tam na 100%. Každopádně na vystavení to stačí, pokud chcete mít odmaskovaného Optima Prima. Ale osobně teda já preferuji klasickou hlavu. Takže opět dáte ji takhle předem a pak ji tam nasunete takhle. No, nasunout tam jde daleko líp. Tak. Když se koukneme na detaily a rovnou i na tu hlavu, tak jako musím říct, že paráda, jo. Hlava opravdu super, nic tomu nechybí. Tady můžete též vidět různé detaily. Vlastně skla, jak jsem říkal, jsou taková matná, průhledná a za nimi můžete vidět jakoby nějakou elektroniku. Tady ty světla jsou též nabarvené na žluto. Hrudník je nabarvený na stříbrno a má tam barevné světla žlutý. Tady části jsou modrý, jak vidíte, to je stříbrný. To je lesklá taková šedá. Opět, na ramenu nic nemá, žádný autobotí symbol, protože tam máte samolepku, kterou mu na to můžete nalepit. Oči jsou opět stylizovaný do klasického prosvícení, jo? Takže když tam vzadu prosvítíte světlo a pak to tady nahoře mačkáte, tak mu svítěj. A když máte světlo, tak jsou prostě takový hodně tmavý a vypadá to, že mrtvej. To už se v dnešní době u Transformers ten gimmick naštěstí nepoužívá. Co se týče nohou, tak ty jsou též lesklé, vypadají dobře, má černý chodidla vepředu, vzadu má vlastně ty červené podpěry, plus má tady ten chytač na Star Saber. Za mě jako musím říct, že vypadá hodně dobře, trošku mínus za ty autobotí symboly, ale jinak hodně povedená figurka. Teď si budete říkat, v čem se teda liší v porovnání s tou hasbráckou. A pokud jí máte, tu hasbráckou, vyplatí se vám jít do téhleté figurky? To je dobrá otázka. Pojďme si je porovnat tady vedle sebe. Uděláme ještě jedno porovnání. Vytáhneme tady Voyager Optima hasbráckýho z Primu, z regulární série. Tak, teď jsou tady všichni tři a musím říct, že ten z regulární série je opravdu velký downgrade proti těm z té First Edition. Za prvý je takový trošku menší a za druhý není tak barevný a celkově ta transformace a ten model není tak podle mě přesný jako tyhle ty, co se týče jeho seriálové předlohy. Máte i nějaký divný průhlední části na rukou. Prostě i ta modrá je strašně světlá. Když ho vidím vedle těch z First Edition, tak je to opravdu o několik stupňů horší podle mě. Takže ho dáme pryč a budeme se radši věnovat First Edition porovnávání, jo. Tak. Na první pohled, co musí každýho trknout, je to, že ten hrudník, jo, no, to je hned hrudník, ale to břicho, jo.
Tenhle ten ho nemá vybarvený, tenhle jo. Při transformaci je tohleto otočení snažší než u tohle. Tohleto se strašně dře a je strašně stuha. Zajímavá věc je ta, že Has Bratský má vlastně vybarvenou tady tu část pod sklama hnědě a tenhle ne. Což bych čekal, že tento bude mít taky. Nicméně tady ty části vlastně u zrcadel jsou tady červené, tady jsou hnědé. Tyhle ty zrcadla jsou daleko zrcadlané, skla, jsou vlastně jakoby přední skla toho auta. Ty přední skla toho předku auta nebo hrudníku Optima jsou tady ty daleko světlejší a daleko víc průhlednější a jsou vlastně lesklý. Tyhle ty jsou matný a je přes ně hůř vidět a jsou daleko tmavší, nevím proč. Hlava je samozřejmě trošku z jinak barveného plastu a kompletně jako z jiného asi složení. Prostě ta modrá je úplně jiná u obou dvou. Co se týče barvení, tak tam je to dosti stejné. A mold model je opravdu totožný. Ta hlava je stejná, tahleta. Co se týče nohou, tak tam bych řekl, že je barvený stejné, samozřejmě trošku jinačí druh modré. Tady ta část, jo, tadyhle má vlastně Optimus ty klouby hnědé a Hasbrácký má červený, ale to je fakt detail. Co se týče zbraní, tak tady je hodně velký rozdíl, co se týče meče třeba, tak tenhle ten je z tvrdého plastu a je průhledný a tenhle ten není průhledný, je natřený a je opět z gumy celý. Podle mě hlavně ty z toho plastu mají záruku, že víc vydržej a že vám třeba nespuchřej, na rozdíl od těch gumových. Takže jako ten plast je fakt asi lepší. Co se týče té zbraně, tak tahle ta puška je vlastně celá v celku černá. Zatímco ta hasbrácká má v sobě ještě zalitej takový stříbrný prach, takže se leskne. Takže u pušky podle mě vede spíš Hasbro verze. Stále se jenom černý výlisek. Co je plus u tohohle toho od APC Toys? Je to, že má vlastně dva meče a dvě ty pušky, jo. Takže tam prostě obsahově opravdu převládá tenhle ten, jo. Ten Optimus od Hasbra má pouze tyhle ty dvě zbraně u sebe. Jinak, co se týče nějakých výplní, jakože by měl ještě nějaký někde víc plastu než ten hasbrácký, jak jsme si předtím všimli v módu auta, tak tady si toho nevšímám vůbec. Dokonce má tenhle ten i tu díru tadyhle v zádech, takže by mu tam šel ten držák na meč, podle mě. Takže opravdu, ať to zkoumám, jak to zkoumám, tak tady nikde nic dalšího převratného nevidím. Jo, vidíte, Hasbrácký má tady vlastně stříbrný autobotí symbol. A tenhle ten nemá žádný. Takže to je k porovnání s verzí od Hasbra. Možná nakonec ještě dáme pohyblivost, jak jste si mohli všimnout, hlava otočná o 360 stupňů skoro, jo, dá se otáčet a trošku pohyblivá nahoru a dolů mírně. Ruce jsou otočné o 360 stupňů, pohyblivé do stran, dopředu, dozadu. Tady je pak další kloub, který umožňuje otáčet rukou, tady můžete ohybat. Samozřejmě v zápěstí je to též otočné, hezky pohyblivé. Stejný samozřejmě pohyb je u téhle ruky. V pase jste si mohli všimnout, že se ohýbá, ale je to součást transformace, takže bych to nedělal, protože vám bude fakt divně vyskakovat z pasu. Co se týče nohou, tak ten tam je nějak spojený ten kloub, takže když hnete jednou, tak hýbete oběma. To mimochodem Hasbro verze nemá. Takže když chcete hnout jednou nohou, tak musíte druhou podržet. Jo, pak si můžete hýbat dopředu, dozadu, do stran. Pak tady máte samozřejmě kloub v koleni,
který umožňuje ohýbat nohu. Samozřejmě tu kloub, který s ní umožňuje otáčet do stran. A co se týče chodidla, tak to je pohyblivé do stran a trošičku dopředu a dozadu. Takže opravdu pohyblivost je fakt parádní. Když si s ním pohráte, tak opravdu můžete s ním vytvořit zajímavé akční pózy. Což mi se teď zrovna nechce, ale dá se to. Takže pro koho je tato figurka? Za mě si myslím, že pokud máte původního Optima Primus First Edition, tak tenhle ten se vám moc nevyplatí kupovat. Protože ano, má sice víc výbavy, ale figurka je upgradovaná pouze mírně. Má tam některé věci víc zobarvené, pár vyplněných míst. Jako jo, je tam pár vychytávek navíc, ale podle mě jako je zbytečný dávat za ní další peníze, když máte vlastně tu hasbráckou, která je taky v pohodě. Pokud ale ovšem Optima nevlastníte a nemůžete se dát někde už Hasbro verzi, a jak říkám, nevadí vám, že ta verze není oficiální a je od third party firmy, tak je to dosti zajímavá volba. A určitě stojí za zvážení, už jen z toho důvodu, že má hromadu té další výbavy. Získáte Star Saber a alternativní hlavu, protože třeba někdo chce Optima bez faceplateu, anebo chce mít tohodle, chce to furt, může to furt měnit. Takže jako rozhodně pro ty, já za mě je tohleto fakt parádní pro ty lidi, kteří prošvihli First Edition Optima. Jo, ty podle mě mají tady teď geniální volbu. Takže, moje hodnocení figurky, asi oba dva palce nahoru, je to fakt parádní jako práce. I když je teda jako větší zasluhou Hasbra a APC to jisto jenom jakoby znovu vydali. Ale zase na druhou stranu je to vymazlený. Takže, ještě jednou děkuju tfpgirl.cz, tuším, ano, za půjčení figurky. Můžete mrknout na její kanál, má tam nějaké hudební videa a tuším, že chystá i recenzi na tuto postavičku taky, takže ji tam uvidíte i v jejím podání. A pište samozřejmě do komentářů, jestli se vám tohle video líbilo a jestli budete chtít třeba v budoucnu recenzi na další postavičky takhle z minulosti, nějaké třeba další Transformers Prime. Doufám, že jste si to užili a za mě to teda pro dnešek vše a těším se na vás u dalších videí. Mějte se!